Máme 8. února. Jsme zase na včelnici. Máme tady zbytky sněhu. Svítí sluníčko. Dnes jsem se rozhodl včelám odstranit česnové vložky a zvětšit jim česna naplno v očekávání jarního proletu. Teploty sice zatím na příštích 14 dní neslibují žádné velké oteplení, nicméně mohou přijít jeden, dva dny, kdy bude 8 stupňů a více a hlavně bude svítit sluníčko a pak poskytneme včelám příležitost se proletět a samozřejmě člověk chodí do práce, takže tady nemůže u toho být každý den a přilítnout sem zrovna v ten den. To, že těm včelám to česno vyndáme, jim nějak neuškodí a do podmetu vkládám tyhle ty podložky, protože podmety jsou celozasíťované, ale teď už je čas úly pomaličku zateplovat, aby se v nich dělalo teplo. Už nepotřebujeme tolik brzdit plodování kvůli varroáze, ale už se potřebujeme chystat na jaro. Takže včelám zaděláme podmety touto vložkou plastovou. Uzavřeme ten úl od spodu, aby se v něm drželo teplo. Je tady i vepředu vybrání, kdybychom tam potom chtěli vrátit tu zúženou česnovou vložku, až bude po proletu, aby včely mohly vylétat i poté, aby se ta zúžená česnová vložka podložkou nezacpala. A samozřejmostí v této chvíli už začíná být zateplení stropu, kdy je nutné mít víka uteplená nějakým materiálem. Takže sice je ještě zima, ale my musíme s včelkami pracovat už nyní. Pomaličku je chystat na jaro, protože nemůžeme samozřejmě tušit, jak rychle to jaro bude. Aby to nebylo jako v loňském roce, kdy bylo najednou 20 stupňů. Na konci března všechno strašně rychle rozkvetlo v dubnu. A kdo neměl včely připravené na rychlý rozvoj a hlavně neměl přezimované silné včely, tak mu pak nestihli přinést dostatek nektaru.